Za mikrofon usedne další zajímavý host rozhlasového tandemu. Jmenuje se Aikido, sice se bojuje na žíněnkách, ale není to sport v pravém slova smyslu. Víc nám o něm přišel říct tyhlavský učitel tohoto sportu, nesportu Václav Horský. Otázky a odpovědi nejen na rozhlasových vlnách uvidíte už za okamžik. Aikido je rozhodně nesoutěžní. Sledujete vysílání informačního televizního kanálu Vysočiny.